Tak jo, dámy a pánové, vás vítám u dnešního videa a dneska tu máme další díl ze hry My Summer Car. Štve mě akorát ještě jedna věc, počkejte. Štve mě, jak tu kolem nás neustále pořád lítá nějaká ta moucha a poprosil bych teda, pokud tohle vidí vývojář té hry, tu mouchu trochu ubrat, protože vlevo vidíme, že nejsme vůbec špinaví a ta moucha tu přesto lítá. Nevím, co jsme dělali naposled, každopádně já tu mám takový mini scénář napsaný mluvit o videích a říct novinky, takže mluvit o videu, naposledy vyšlo video, kde jsme dělali podvozek, vlastně vyšel motor a potom vyšlo video, kde jsme dělali podvozek. Tady vidíte, že už mám auto celý hotový, protože jsem udělal ještě další díl a ten se mi ztratil. A v tom jsem vlastně udělal tady interiér a mám pocit, že jsem tam zasadil motor a potom tam bylo ještě nějaký zrychlený záběry, asi kabely, to už jsem asi ani nemluvil, to bylo na konci prostě nějaký brutálně zrychlený, nebo jsem a kabely, mám pocit, možná ani nenatáčel. Žbáně Satsuma je takhle, ještě teda nejezdí, možná už jezdí, já vlastně ani nevím, já jsem to ještě nikdy nestartoval, já to vlastně vůbec neskoušel, jediný co vím je, že baterka se načte. Ale ještě jsem Satsumu vůbec nestartoval. Každopádně nemáme ještě udělanou vůbec karoserii, nemáme to nalakovaný a máme v garáži brutální bordel. Ta moucha mě začíná pěkně se... No nicméně, my jsme byli někde, mám pocit, to bylo na nákupu nebo tak něco prostě. Opravdu jsem to ztratil ty videa. Mám pocit, že jsme jeli, já nevím, Jonézem jsme asi jeli, mám pocit, jo, Jonézem nakupovat. Tohle vlastně ani nevím, jak se sem dostal. Já jsem totiž šel ještě save, jsem měl trošku rozbitý ještě i save ze hry, takže možná se nám tu budou někde po mapě válet věci z úplně jiného saveu, který tady vůbec nemají právě co dělat. Já to takhle poberu. Jinak nevím, jestli jsem... Hej, ta moucha už mě začíná šlat. Nevím, jestli jsem ukazoval, ale jsou tu prostě pojistky, které všechno vypnou. Je to prostě ticho. Ono je tu teda ticho i tak, kromě té podělané mouchy samozřejmě. Takže teď bychom mohli možná nabarvit tu naši Satsumu, tu karoserii, to není prostě takhle hnusně zrezlý. Tak. A víc zatím barvit vůbec nebudeme, ale přátelé, já vás nechci teda napínat, ale chci se vrhnout do nějakého dalšího stavění Satsumy, takže jdeme si vyzkoušet, jestli nám Satsuma, přátelé, startuje přes texturu. O, tak ta naskočila ale dobře rychle. Ok, normálně všechno jede. Tady všechno běží úplně v pořádku. To je dobrý, protože jakmile by něco neběželo, tak to by bylo samozřejmě úplně špatně. Ale chci ještě říct jednu věc, jo. Já se chci ještě vyjádřit k té mouši, jak tady furt lítá, jo. Mám pocit, že dřív, tak ta moucha tady lítala míň, hele, dokonce to i řadí. Že teďkon, po nějakém určitém updateu, tak ta moucha tady prostě lítá mnohem víc. Ale ono to dokonce i jede, jo. Počkat, svítí nám světla. Svítí. Hazardy, svítí. Stěrače stíraj, běží nám rádio. Taky nám běží. Jo, rádio jsem třeba vůbec nepoužil, vidíte, tady je prostě rádio je rozbitý z jiného saveu. Zavřu kapotu. Teď něco vidím a teď vidíte, jaký je v té garáži neskutečný bordel. Dokonce i co se trochu divím, je, že to drží otáčky, ale když zastavím, že nepotřebujeme sytit, že to prostě samodrží otáčky. Nicméně, my máme teda 2941 marek a mohli bychom možná, já nevím, jestli jsme něco objednávali, nebo jsme vůbec nic neobjednávali, ale mohli bychom koupit tenhle ten budíček, to je docela dobrý, a tyhle ten troj budíček, to je taky docela dobrá věc. Takže to bychom mohli určitě v nějakém díle udělat, každopádně já bych se v tomhle díle vrhnul ještě možná na nějakou přístavbu do toho auta, jako třeba přidělání sedačky pro spolujezdce. Tak. Zase ten šroubek najít. To bude zase porod, to je vždycky na hrozně dlouho, než člověk najde ten správný šroubek. Dobrý.
Tak jo, sedačku pro spolujezdce teda máme taky nainstalovanou. Mohli bychom se vrhnout na nějakou povinnou výbavu. Koukneme se, jestli máme nějakou kapelinu v kanistru. A dokonce jsem, přátelé, viděl i nějakou novinku. To je na Jonézovi. Když otevřete nádrž, tak by vám to mělo ukazovat, kolik tam máte paliva. Jo. Nebo to potom právě ukazuje, kolik máte paliva. Hrozně dobrá věc, je to hrozně užitečný. Protože vy jste vlastně vůbec neviděli. Jo, a ono to ukazuje na tom kanistru. Dobrý, tak kanistr je prázdný. Tím pádem bychom tu sacumu mohli testnout. Riskneme to. A mohli bychom s ní zkusit dojet do obchodu k Tejmovi, jestli tam je palivo. No, má je natankovat přímo do ní a natankovat do kanistru. Takže první jízda s naší Satsumu bude opravdu dobrá. A víte co? Já to tady střihnu rovnou a já ještě vemu sebou i, anebo ne, já ji brát nebudu. Hele, v nejhorší chvíli, nevím co uděláme, v nejhorší chvíli obnovím save prostě. Tak teď něco bouchlo, dobře. Jo, to je ten kanister. Dobře lidi, tak já jedu a uvidíme se asi až tam, nebo po cestě, pokud by se stalo něco zajímavého. Ok lidi, dobře jsme tu. Palivo nám nějak vystačilo. Je teda noc, to mi jako mohlo dojít a... My jsme se mohli teda vyspat. Dobrý, takže Tejmo právě zavřel i hospodu. A nezamával nám. Nicméně, tak nějak jsme sem teda dojeli. Takže já to píchnu třeba sem rovnou, ať potom tankujem. Ne, nechcípej, hej. Jednou jsem se teda málem vysekal, nevím, jestli jsem vám to tam dal. Bylo to teda zajímavá cesta, ale dojeli jsme. Dojeli jsme, Satsuma vydržela. A stala se taková jedna věc, hele. Taková jako zajímavost, tady byla ráčna. Říkám, OK, tak ta ráčna prostě zajela pod tu sedačku, že jo, pod texturu, jak jsem tam nadskočil, jo, ale já jak jsem nadskočil, tak mi zmizel i ten kanistr lidí. Takže vám nebudu lhát, ten kanistr je někde tále prostě na té cestě, na té mapě a nikdo už ho prostě asi nikdy nenajde, takže budu ten kanistr muset na sebe asi portnout přes cheaty prostě, no, jinak jsme asi bez kanistru, no. A nebo ho budeme hrát bez kanistru. Nicméně jsem mohl rovnou vzít tu obálku. Tady je to teda zamčený, takže nevím, jak to udělám teď. Prostě tady asi počkám, nebo já nevím. Asi prostě budu čekat. Budu se kouknout tamhle na tabuli a počkám prostě, až bude ráno. Uvidím, co se dá dělat. Ok lidi, už je konečně den. A co je tamhle za cápka? Držbu, prosím tě. Konečně je teda den. Fakt jsem tady jako... Teďko jako úplně, nebudu vám lhát, doopravdy jsem tady čekal, před chvílí přijel, nebo před chvílí, no asi před hodinou, nebo já nevím, v kolik prostě odebírá, ale prostě už je tady. Takže, co si koupíme? Vůbec nevím, shop katalog. Dobře, koupíme rozhodně basu piv, koupíme nějaký chipsy, potom vlastně kvůli čemu jsme sem hlavně jeli, jo, kvůli palivu jsme sem hlavně jeli. Dobře. Ještě přijdem zaplatit. Ale hlavně tady vezmem tohle a pořádně si natankujem. Tak jo lidi, my máme natankováno. Nicméně chci se teda omluvit, že tenhle díl je takhle krátkej, ale už nemám noty, vole. Ale už nemám moc čas teďkon co nahrávat. Takže už dneska se ani nepojedu domů, asi to tu jenom uložím. Tohle hodím prosím vás do auta. Tak. Jdu to uložit teda. Na přátelé, já doufám, že se vám takovýhle kratší video po delší době prosím vás líbilo. Děkuju teda, že jste to dokoukali až sem Tejmo okolo. Na to vždycky jede domů, že jo? A my se teda uvidíme u dalšího dílu z My Summer Car nebo u nějakého jiného videa zase někdy. Ahoj.